Pojď. Přijali jsme odpadkovou výzvu a začali jsme sbírat u rušné silnice v Bosonohách v Brně, kde je spoustu odpadků, a přijali jsme výzvu, kterou v loni Petr Štěpánek dal a spoustu lidí se jí účastnilo. Takže my jsme tady Lenka, Jirka, Lenka, Tom, jejich krásné dvě děti, já, Peťa a Petr, který právě filmuje. A je to začátek, že budeme pokračovat po téhle silnici dolů a ukážeme vám,